Hejte lidi, dneska budu hrát jinou hru na Robloxu a to je taková dobrá hra, kterou teďka hraju. Hop, mobile control, pojedu speedy. Tohle je pomalý furt, ale... Tak já vím, jaký si vyberu. A už se to stalo, narazil jsem. Tohle jsem chtěl, jo. To jsou moje auta, které jsem si já sám udělal. To je rychlejší než tamto. O 100% rychlejší. Ty vogo. Kurňa. Vezmu. Aj. Au. To bych mohl přežít, ale bylo by mi blbě. Jak jde vidět. No, tak to bych už nepřežil. Teďka se vezmu letadlo. Takový autoletadlo. To musím na mobilní kontrolu. Tady to. Akces. A vylítám. Jupi, já letím. Cedule. Kurdi. Au, to bych nepřežil. Bych už nepřežil. Bum. To by někdo nepřežil, to letadlo. Hop, vyskočím. No, nikdo by to nepřežil. Říkám to na 100%. No a zase tohle letadlo mě baví. Na Minecraftu už dlouho hraju server. Bang! Ty vogo. To jsem hezky narazil, to by už jsem nepřežil. Proč mě to vyhodí vždycky takhle daleko? Ty vogo, skoro mě to trefilo. Aj. Musím jít na stranu. Jste to viděli, jak to spadne? To by ještě někdo přežil, měl by hodně zlomených, jako. Kaž, jako jo, dobrý. Hop. Tak a jedu. Tak a někdo. Koukejte, kolik je. 20:00 celých. To ani jsem nevěděl. Já jsem to předletěl. Jo, ale nemám střechu. Ok. Já jsem chtěl narazit. Aj. Skřídlo se poranilo. Aj. Musím stabilizovat. Stabling. Kurně. Musím nějak přistát, ale nevím jak. Ty vogo, sakr. To už je málo. Jako. Musím to otočit. A kurně. Bum, to bych nepřežil. To by někdo nepřežil takovýhle pad. To poznáte, ne? Vezmu to nejrychlejší auto. Co to je? 24. Auto 24. Letíme. Au,
To bych nepřežil. Au, to by bylo hodně poranění. Mě by si to necítil, protože by si byl mrtvý. Vzadu by si mohl přežít ještě. Ježíš, to je můj úsměv. Opa. Tahle hra mě baví. Já vám ukážu, jak se jmenuje, jestli si ji chcete zahrát. Už je to taková stará hra, kterou už nikdo skoro nehraje. Ale mě baví. Nechápu jak. Stará hra, dobrá hra. Tím starší, tím dobrý. Au. Bych nepřežil. Vy taky ne. Možná ti vzadu. Možná, nevím, asi nějaký. No asi ne, protože by byli v ohni. Ty vogo. Teďka si vezmu tady tohleto zelený. To je to nejrychlejší na druhém místě. Na prvním, co jsem já prvně udělal. Tak já musím tudy. Jsem chtěl rovně. Vždycky já se rozjedu tak hodně, že už mi to zatáčí jako předtím, jak jsem jel speedy. Hele, most. Kam to vede ten most? Kurně, dělej zatoč. Ne, tak ne, nezatoč. Ne. Sakra. A to bych ještě přežil. No ale ten vedle mě asi ne. Ajaj. Nevím, že bych přežil. Ne, nepřežil. A vzadu? Ty jo. Ty by to přežili. Ty vogo, to jsem ale daleko. Mě baví dělat ty. Já bych chtěl dosáhnout 50 odběratelů. Jsem mohl více co dělat na živě, že můžu natáčet živě. Ježiši, moje kolo úplně šílí. A už mi to zase selhalo. Dobrý, neselhalo. Tohle je ten most. Nebo selhalo. Selhalo mi to, sakra. Sakra. Au. To by nebylo pohodlný jako takhle zemřít. Hopa. Sakra. Tak na skle.